Ahoj, zdraví vás King u dalšího dílu ze hry Days, ze série Speciál. Máme 11. díl. No a co nás dneska čeká v tom díle, tak vyrazíme na první lov, pokusíme se lovit vysokou, uvidíme, jak dopadneme. Pak budeme pokračovat v dalších experimentech ve stavění, vyzkoušíme si stavbu dalšího přístřešku a stavbu plotu a čeká nás kompletní procházka a lutování města Nemsk, ale to jsem si dovolil dát do zrychleného videa, protože to trvalo dlouho a bohužel zatím musím konstatovat, stále se nám nedaří některé věci najít, ale to uvidíte sami až v tom videu, nebo o tom se zmíním až na závěr. Tak jdeme se na to podívat, jak se nám dneska dařilo. A jsme zpátky. Super. Slyším nějakou vysokou řvát. Slyšíte to taky? My jsme říkali, že půjdeme na zvěř. A to se pak podíváme zblíž. Teď to tady jenom všechno oběhneme. Elektrikářská sada, netuším, na co je. Ta. To je někde blízko, tamhle v lese. To by bylo dobrý něco ulovit. Ježíš, padá pas na medvědy. To vůbec nevím, na jakém principu to funguje, jestli to je k něčemu dobrý. A ještě zaběhneme. Koukneme se, jestli tady jsme někoho měli. A je tady všechno. Tak je to dobrý. Já to vězte ten kus zvířete, který tady zve mě láká. Ten úplně volá pásek mám nebo nemám. Mám už, a to nevadí, to si vezmem. Tak a teďka ta zbraň. Ježišmane, co to dělám? Upustit. A teďka, co to je zaráží? 7,7 a 22 my máme. 7,62,39. No, zkusíme to, co to udělá. Ale, vidíte, co dělám za blbost? Přesně obráceně. Tak a já si dám, mačetu si dám na dvojku, nůž mám jednička, dvojka, palice, trojka, zbraň si dám na čtyřku a uvidíme, jestli bude všechno fungovat, jak má. A dobrý. Zkusíme to. Za chvíli budu mít hlad a už se klepu, no tak to je v hajzlu. No, tady ten lov nebude žádná sranda, no. Zkusím k tomu dojít, jestli aspoň to je, nebo není. Uvidím na jakou blízkost, teď už to nevidím vůbec. Takže to buď odběhlo. Jo, je to tam. Ale jsem se tak úplně špatně, nevidím. Vidíte to za tím stromem? No to jsem zvědavý, zkusíme to, ale... A teďka hlavně zkusím, jak blízko se přiblížíme. Vítr jde z boku. A tady to klepání, to je strašný. Zkusím to přijít co nejblíž. A já si myslím, že to na jednu ránu prostě nepůjde. Zezadu. Říkám, nevím, jak je to tady s mechanikou toho zvířete, jak je to nastavený, jak je plachý. Teďka ale, no a je to v prdeli. No, trefil jsem ho, ale to je prd platný.
zkusím, jestli vykrvácí. A někde mě zmizel, jak jsem přebíjel. Jo, prdlajs. No vážení přátelé, úspěch, můj první lov. Teď doufám, že nebudu mít dost místa pro sebe. To vzít všechno. Tak dobrý, ne? Ty vole, já jsem king normálně. Tak to mám hroznou radost. Protože, ty brďo, ještě že mám takovýho místa. Mám obrovskou radost, protože... Protože... Tím jsme na potravinově absolutně nezávislí, ale hlavně my si budeme moc kostí udělat háček a jít i chodit i na ryby. Což teda zvyšuje vnitřnosti z toho, že dělat stejně jenom lano, takže ho uděláme. Zabere to mi místa. Tak to fakt jako dobrý. Jsem hrozně spokojený. Sebeuspokojení sám se sebou. Bomba. Zajímavý je, dalo mi to kůži, ale tu asi tu budu muset vzít jedině pak do ruky. Nechápu, nevím kam bych ji jinam dal. Radši zase. Tak, tuk. Taky dobrá věc. A teď tady máme kosti. Uděláme hnedka z toho háčky. Jestli jsem to pochopil dobře, tak z jedné té hromádky kostí by měly tři udělat. Neudělal? Proč neudělal to? Tím jsem to přerušil. Jsem omylem pustil. Postaráme se o jídlo. No taky by se půjdeme, ještě právě to, že my máme ještě v moři tu vrš na ryby. Já předpokládám, že tím, že tam bude ležet v té vodě, že se bude postupně opotřebovávat. Což mě taky malinko vadí. To není zmrzlý, to jsem měl asi teda u sebe. Aha. Tohle je. Právě takové ty věci, jako které potřebujete, třeba ten zámek na barák, že ještě něco postavíte. Ale teď mi to tak komplikuje život. Ještě tu mám dva, ten druhý mě líto vyhodit. Já myslím, že si zamknu ten přístřešek. Ale jediný, že do toho přístřešku tehdy u té maringotky jsme se nedostali. Tohle asi vyhodím ty sáčky. Nebo někam dám jinam, nevím. Aby to chtělo taky dojíst tu rejži nešťastnou. Jsem mohl zkusit, bych dal do kastrolu vody až jindy. Jestli tady jde vařit nějaké, já to si myslím, nevím o tom. Nevím o tom, že by to tady tak fungovalo. A pozor. Už máme všechno hotové, takže to postavíme na zem, aby se nám to nespálilo. Teď budeme tahat mraky žrádla, který nemáme kam dát. Ten přístřešek je akutně nutný, prostě to se nedá nic dělat. To všichni musí pochopit. Zkusím teda tu výměru na plot schválně. Protože tohle, když dám do ruky, dám k tomu lano, tak mi to nedělá nic. Jenom ten rybářský prut a já nepotřebuju. Až to udělám v obráceně. Co?
zkusím jednu variantu. Třeba potřebuju mít víc jak 3, třeba potřebuju 4. Nevím, nebo 5. Teďka, jak budu mít v ruce maximálně 5. Jo, tak ono jich musí být víc, dobře, takže 5. Dobrý vědět, víme. Haha, vážení přátelé. Nebuďme hustí. A další přístřešek se tady postavíme. Ty a 50 těch, tak to je kruto přísný, ale to vám řeknu, to je teda. Už to nemůžu vzít. Mám prázdní ruce. Ty vás to bude ještě komplikovat tady, ne, zbytečně. Chci kouknu na ten plot, totiž to mě zajímá. Ten mě totiž zajímá, ten plot. Aha. Tak snad jo. Dvě polena, to budou myšlený tady ty velký, a ty mi nejdou sebrat, jo. A je ty polena. Nebo to jedno respektive, a jo, už jde. Mám pocit, že tu výměru ještě dáme jinam. Ještě jedno, a bude to. Ty stromy jsou dál. Já samozřejmě tady nechci dělat bejsku. Pokud nebudu mít vlajku, já si zkouším jenom stavět. Já jsem to nikdy nedělal, dobrý. No, ježišmarja, já jsem se umylem lehl k zemi, kdyby nás někdo chtěl zastřelit. Paráda. Z komína se furt hulí, jak je to dobrý. Ho, ho, ho. Měli bychom mít druhý.
Tím bychom měli být za vodou, totálka. Dám tady tu elektrikářskou sestavu, dám si tady všechno to jídlo, když si tak se ho někdo vezme, my máme, ještě si půjdeme pro tu rybu, máme vevnitř spoustu sklenic, který když sem dám, tak zamrznou, což já mám pocit, že tento jídlo nezamrzá, když už je takhle zpracovaný. Dám sem i ty sáčky, se zbavíme se všech pitomostí. Tu korovačku sem dám jednu také, ať si teda někdo vezme, když ji bude za každou cenu chtít. Tož tak někde najdeme. Tady máme ještě rybu, tu bychom mohli sníst, ať ji furt nenosíme. No, uděláme to jednoduše. Snad nám to tady nikdo nevyčoruje. A když jo, tak střílet se kvůli tomu nebudeme. Tohle nepůjde, co je, to je moc velký. No, máme u sebe základní věci. A můžeme jít? Tady to je vyčištěný. Pojen stejně zase, než se vrátíme. A je mi teda divný, že mi to nepřidalo moc tu staminu, že to musí asi u sebe hodně. Ale tady už stejně nic nedáme, to už máme všechno narvaný k prasknutí. Tak jdeme. Jdeme. Koukneme tady do toho, jestli nám to něco dá. Vlajku by to chtělo. A krumpáč a lopatu, takže... A žádný zombíky tady, to by bylo krásný. Stejně zajímavý, jak... Pozor, vidíte to? Rarita je tady. Se pak ještě koupím do té vrše, a pak se mě bude muset udělat oheň, tak... To je stejně co luxus. Si řeknu, a se najíme, ať se něčeho zbavíme. Je prostě brutální tohle. Si vzpomenu, jak jsem tady žebral o jídlo. Dvakrát jsem málem umřel hlady. Jednou jsem to zachránil tím, že jsem vlastně opakoval loot na jednom a to samém místě. Což není úplně fair hra. A po druhý mě zachránil jiný hráč. Úplně neuvěřitelný. Jestli se to pamatuju dobře, tak tam u té vlečky by měla být vrš a tam by měla být někde naše bouda. Zase budeme mokrý, až tam vlezeme a já tu vrš chci zjít sebou, když máme teďka do sídla. Ještě zdaleka nemáme nejlepší vybavení, ale to už pak musíme buď lovecký, anebo nejlépe vojenský. A totiž nevím, jestli ta vrsa časem nerozpadne, totiž vůbec netuším.
zase síťami. To vypadá špatně. Takže ta vrse se nemůže dávat na do nekonečna. Zase ji právě dával někde tady. Tak ji uděláme a budeme to muset vypozorovat. Nelez do vody, vole. No, takhle daleko nebyla, dal jsem jí zároveň s tou lodí. Jestli jsem u té správné lodi teda. Takže ta vrš se opravdu sníží. Jestli je tamhle barák, tak jsme u správné lodi. Jestli tam není, tak jsem někde blbě. Jo, takže ta vrš nám nezala. Nevadí, můžeme si, no, nemůžeme si vyrobit, nemáme drát vlastně. Dobrý zjištění. Ještě mě zajímalo, kde je ten posa, teda. Proč já jsem tady nepostavil templ, z jakých důvodů? Protože mi tomu asi to nebude stačit. Ještě něco chce nebo nechce? Nechce to jenom na dvě klády. Proč tady není napsaný, jestli to chce kladívko. S tím nic nedělám, zkusím ještě z toho nebo chtít pilku, což je podle mě blbost, ale chtít asi kladivo na stavbu, no, tomu palice nestačí. Nebo vlajku, nevím, fakt nevím, to bych kecal. A jak vidíte, nefunguje nic, nic jiného mu nabídnout nemůžu. Protože nemám. Ale to tady je docela tmá, já zapomínám, že já mám to. Mám nočku. To je úplně čistý, jo. Mrznoucí, já mám další pivko, to se můžeme docela dobře ožrat. Čelovka, ale tu si schovám, těch není nikdy dost. Když na ní budu mít místo, ty vole, já už nemám na nic. Já mám tady ještě ten batoh, ale pak je tam toho moc není. Rukavice, to tam můžu dát. A tady ty síťoviny. Ty tři zahodím, zbytečně to zabírá sloty. Já jsem si někde, jo, počkej, to mám ještě spousta věcí, tady je škoje oči, další žrádlo. A to je makrofal s tlumičem, do prdele, tak to by bylo dobrý. Já mám teda, mám na zbraně čištění. A zase ještě limonáda, spritka. To si dělají normálně, padal. Tady si člověk uloví jelena. Zagorky, co to je? Jo, to je ta tranka nějaká. Tak tam něco musíme dát. My jsme to zaplnili, co jim tam dáme? Panty a tohle určitě ne. Náboje taky ne. A jde se, tady jsou hadry. Taky šestka, to si vezmu, když se pak kompletujeme. Tady nechám tady. A je taky dezinfekce. Já tady, kdyby někdo náhodou eventuálně chtěl, já sem dám ty piva, ať se pak rozmrazí. Aha. Asi tak všechno. Paráda tohle, když má člověk ty přístřežky.
máme většinou žrádla, jsme tady nechali tři prdele, to opravdu tady je. Já si myslím, že si nemá kdo co na co stěžovat. Tady je dobrý, že si tu vodu takhle přečerpáte horkou, tak ona vlastně vám okamžitě vychladne. To je tam, kde ji musíte převařovat, nebo když převařujete z rybníka, tak vlastně ji potřebujete se rychle napít, tak se čísí, takhle naberete, jo, co bylo tady. Jedna z takových zajímavostí. Tady z toho, tady tu pásku bych nemusel sebou většině tahat, to je celkem zbytečná. Máme všechno. Vlastně jsme postavili druhý přístřešek, konečně jsme prolutovali Mensk, obešli jsme si v okolí, podařil se nám lov. Víme, že vrš nemůžeme nechávat ve vodě věčně a příště nás teda příště se bez největší pravděpodobností, co bychom měli asi udělat, je vyrazit na to jalovisko. To uvidíme a snad se tam nám podaří najít nějaký nářadí a tu vlajku, aby jsme mohli založit bejsku a mohli bychom se věnovat dalším věcím. Dneska to bylo hodně, hodně zajímavý, dařilo se, vlastně máme necelých 10 hodin v kuse odehraných, tady na tom serveru přežíváme a myslím si, že opravdu, když nás něco nezabije, neuděláme nějakou fatální chybu, tak už jsme ve stavu, kdybychom snad zemřít neměli. Samozřejmě my, abychom se potom mohli rozvíjet, budeme se muset vydat do nejrůznějších kempů a do militarek. Na to ještě nemáme vybavení, ale po tom jalovisku, až projdeme to jalovisko, tak nás určitě 100% čeká do utečeneckého kempu, kde jsou už nějaké vojenské věci a půjdeme tam. Měli jste možnost teda vidět, co jsme se prožili. Je to vlastně, jsou to 2 hodiny hry se stříhání do půlhodinového záznamu. Jediný, co pořád a stále máme problém, nenašli jsme ani vlajku, ani krumpáč, ani lopatu, ani kladívko, ani malou sekerku. Takže opravdu začíná být trošičku zoufalej. No uvidíme, uvidíme, co příště, co nás napadne, co půjdeme. Mám vlastně v plánu buď to jalovisko, anebo ten utečenecký tábor, tak snad se nám příště bude dařit, protože já už bych opravdu rád začal stavět nějakou základnu. No jinak je to pro dnešek všechno, doufám, že se vám video líbilo, takže můžete dát like, po případě, jestli ještě nemáte, chcete sérii sledovat, tak odběr. No a mně už nezbývá nic jiného, než mějte se krásně a King se s váma loučí. Čau, čau.